Dobrý podvečer. Rádi bychom vám představili příběh Moniky Cajdhamlové, která učí na základní škole Lonická, ze které také jsme. Já se jmenuji Matilda Blahutová. Já jsem Olea Pravica. Já jsem Krištof Rotrekl. Já jsem Hugo Muchov. Děti, tam už spát. Ale babi, nám se nechce. Pověz nám něco. Dobrá den, co byste chtěli slyšet? Nějakou pohádku? Ne, to fakt ne. Pohádky jsou jen pro malý děcka. My už jsme velký. My chceme slyšet něco o tobě. Jaký to byl, když jsi byla v našem věku? Když jsem byla má, tak to byl komunistický režim. Já jsem si to moc nevšímala. Já, když jsem byla má, tak se slavil 1. máj. Byla to pro nás velká oslava. Celá naše škola se sešla na Letné a slavili jsme to. Někteří z nás byli. A babi, povíš nám ještě něco? Třeba nějakou historku? Třeba z mládí? Znáte tam toho pána? No, jasný, to je náš první český prezident. Správně, tak jednou nás spolu vezli po cestě. Co? Ty jsi ho znala? Co? Ty jsi byla začena. A jak jsi ho znala? Hele, klid, vše po pořadě. Já jsem se nějakým přirozeným způsobem připravila do party s dědou lidí, kteří bojovali proti komunismu. A jednou mi kamarád pozval do hospody, kde byl právě pan Havel. Babi, ty jsi byla nechat drsná. A to ti ještě podepsal tu kartu, že jo? Ano, podepsala jsem ji. Co to je ta karta a proč jsi podepsala? Karta byla listina o porušování lidských práv u nás. Kolem mě to kamarádi okolí podepsali, tak jsem si řekla, že to taky podepíšu. A to veřejně. A babi, nebyli na vás naštvaní ty komunisti, že jste s nimi takhle nesouhlasili? Když jo, co to je za pitomou otázku, proč by bylo jako naštvaný, když si každý může říkat a dělat, co chce, že babi? Každý, ale bohužel to tak nebylo. Poté, co jsem podepsala kartu, jsem ztratila práci, kterou jsem měla opravdu ráda a bavila mě. Celou dobu nás odposlouchávali a pořád nám byli patát. Ale babi, když to sama říkala, to nemůžou, to je porušování lidských práv. Právě, že mohli, ale nebojte, jen rok potom, co jsem podepsala kartu, byla sametová revoluce. Ta vše změnila. A co je to ta sametová revoluce? Víš nám ještě něco? Po revoluci jsem si svou práci získal zpět. A s dědečkem jsme založili rodinu. A tak ty to už běžte spát. Ale prožili spolu.